19. prosince pořádali v čebínské orlovně včelaři z Drásova svou vánoční výstavu. Exponáty byly tvořeny různými včelařskými pomůckami, fotografiemi, ale i sladkou medovou nabídkou, kterou si mohli návštěvníci na této výstavě doslova výstavu přisladit. Byly však vystavovány i obrazy stavující se k včelařské tématice. Dvacátého prosince se v Malhostovické galerii uskutečnil vánoční koncert s cymbálovou muzikou Centézekom s primášem a drásovským občanem Tomášem Zouharem. Jejich vystoupení přímo uváděl jejich primáš. A 20. prosince se uskutečnila v Libušíně galerii výstava betlémů a květinové vánoční vazby realizované inženýrem Janem Kopřivou. Ty jsou, když se dají sehnat celoročně, tak období, kdy kvetou samovolně, právě období od října do března, takže jsou toto období taky hodné. Výstavu uvedl pod mě galerista Juro Dovičín. Neprosím o žádnou pozornost. Jenom vám chci říct, že jsme se tady sešli na výstavě, která má už nějakou tradici tady na Tišnovsku. Když si dobře pamatuju, tak v roce 2007 pan Jílek z Tišnova, většina z vás, možná všichni ho poznáte, s manželkou pořídili svůj první betlém a o dva roky později už jich měli 50 a udělali první výstavu betlému. K akci se ještě vrátíme v další reportáži, neboť využijeme možnosti vzájemného vizuálního propojení těchto akcí do společné reportáže, neboť k produkci cymbálové muziky a expozice výstavy včelařů a výstavu betlémů se domníváme, že uškodit nemůžeme. Důvodem k propojení těchto tří akcí do jedné reportáže je především důvod ukázat vám, co bylo na výstavách k vidění, a současně na koncertu cymbálové muziky k slyšení a to svázat do jednoho celku, u kterého můžete poslouchat a současně se i dívat a rozjímat na zajímavé expozice výstav. Stop.